Krásný den, vítám vás u dnešního videa, ve kterém si povíme o tom, jak opepřit a hlavně prohloubit vaše prožitky z milování. Mé jméno je Markéta Strnadová, jsem zkušená fyzioterapeutka a učím lidi, jak se díky kombinaci znalostí z oborů fyzioterapie, osobního rozvoje a tradiční čínské medicíny jednou proždy uzdravit ze svých bolestí, jak na těle, tak na duši. A dneska to bude přesně o tomhletom. Propojíme některé tyhle znalosti, Podíváme se hodně do oboru neurologie a já vám ukážu, jak to všechno použít k tomu, abyste na tělesné i duševní úrovni daleko více prožívali své milování. Začneme takovým příběhem z mého dětství. Na první pohled to vypadá, že s tím úplně nesouvisí, ale je pro nás velmi důležitý. Když jsem byla malá holka, tak jsem opravdu milovala období Vánoc. Věděla jsem, že zhruba někdy v listopadu, maximálně začátkem prosince, přijde zcela samovolně a automaticky nějaká změna v mém vnitřním prožívání. Věděla jsem dopředu, že se uklidním že budu prožívat až takový posvátný stav, jako kdybych se zachumlala do nějaké deky a dívala se v jednom kuse na pohádku. Úplně jsem tohleto milovala, tohleto vědomí, tenhle ten stav bytí. A jeden rok jsem se docela vylekala z toho, že to nepřišlo. Přestože Vánoce vypadaly úplně stejně, přestože se u nás téměř nic nezměnilo, tak se tenhle ten stav nedostavil. A já vám teď povím jednu z příčin, kterou tohle to může u člověka mít, díky které se to může stát. Podíváme se na náš nervový systém. A já vám teď, já to velmi zjednoduším, aby to bylo uchopitelné a pochopitelné i pro lajky. A já vám ukážu, jaké má dvě složky. Náš nervový systém má Dv dvě základní oblasti, takové dva základní směry, které se střídavě zapojují. Je v něm takzvaný sympatikus a takzvaný parasympatikus. Ten sympatikus s námi dělá to, že nás přivádí do akce a k boji nebo k útěku. A ten parasympatikus dělá opak. Je pro nás vytvořený a funguje v nás ve chvílích, kdy máme klid. Vždycky, když se to učí na vysoké škole, tak se říká, představte si pra člověka, který... Má vlastně takové dvě základní polarity. Buď loví a je v útoku nebo v útěku. Vždycky se tomu říká útok nebo útěk, jo, to je jedna taková verze, kdy ten člověk je aktivní, bojuje nebo utíká, potřebuje fyzickou sílu a být vlastně jako opravdu hodně bdělý. A ta druhá polarita, kterou ten pračlověk prožívá, je to, když je v jeskyni, hoří oheň, je tam celý jeho kmen, rodina nebo tlupa a on třeba tráví to, co zrovna teďka snědl. My jsme si tohle to ponechali a funguje to v našich tělech pořád. A důležité, velmi důležité je, že to má opravdu jasnou a fyzickou odezvu v našich tělech. Ve chvíli, kdy dojdeme do stresu, do něčeho, co v nás běžně vyvolává reakci útok nebo útěk, tak se spustí ten sympatikus. A stane se ve vašem těle velká hromada věcí, které na to navazují. Mimo jiné se vám třeba rozšíří cévy ve vašich svalech, proto aby tam mohla hodně putovat krev s kyslíkem a s živinami. Oproti nebo naproti tomu se vám naopak stáhnou cévy ve vašich vnitřních orgánech, protože nepotřebujete v tu chvíli trávit ani rozmnožovat se. Potřebujete utéct anebo bojovat. Rozmnožování ani trávení nejsou potřeba, takže jdou do pozadí. Ve chvíli, kdy se spustí ten sympatikus, tak se vám taky zrychlí srdeční tep, aby srdce víc tu krev s těmi živinami a kyslíkem hnalo. A mimo jiné se vám taky zrychlí vaše dýchání, abyste měli větší obsah kyslíku. Souvisí s tím ohromné množství vylučování hormonů a různých látek do krve, a všechno je to určené proto, aby ta tělesná reakce byla opravdu kompletní a připravila vás na to, co váš mozek v tu chvíli vyhodnotil jako hodné útěku nebo útoku. Jste ready, nervový systém se nastartoval a dostanete k tomu všechno, co potřebujete. Ten parasympatikus. Když se zapne, tak vypadá vlastně úplně opačně, dalo by se říct jednodušeně. Ve chvíli, kdy se vám spustí ten parasympatikus, tak se vám zase vlastně jakoby stáhnou do nějaké střední verze, dejme tomu, CV ve svalech, ale naopak se hodně prokrví vaše vnitřní orgány. Je to chvíle, která je připravená pro to, abyste dobíjeli baterky, aby se vám živiny z té tráveniny, z toho jídla, které jste do sebe poslali, dostaly do krve. A mimo jiné se vám také prokrví e, pohlavní orgány. Sklidní se vám také vaše psychika, a když si představíte, že v tom sympatiku, ve chvíli, kdy utíkáte anebo bojujete, jste hodně orientovaní na podněty zvenku, vyhodnocujete a vaše prožívání se téměř vypne, tak ve chvíli, kdy jste v tom parasympatiku, tak se všechno tohleto naopak aktivuje. Vnější svět v tu chvíli není tak důležitý a přepnete se do vnitřního prožívání. V přirozeném fungování jsou obě dvě tyhle ty polarity v nádherné harmonii a střídají se. Je to jako vyvážený yin a yang. Nádherně je to spolu spolupracuje, chvíli lovíte a chvíli odpočíváte a ve vašem těle funguje všechno tak, jak má. Problém ale bývá v tom, že v dnešní době máme hodně těch podnětů, které nás vedou k sympatiku, Stačí si zapnout večerní zprávy a vyleje se nám do krve obrovské množství hormonů, které nás aktivují, protože ty zprávy, co tam běží, nejsou moc pozitivní. A problém je ještě v tom, že my je nemůžeme řešit. Takže potom, i ve chvílích klidu, se k tomu vracíme a pořád nás to někde straší a na vlastně jemné podprahové úrovni. Nám to pořád dráždí ten sympatikus. Když se podíváte na děti ve škole, tak už od mala jsou tam vedené k tomu, aby podávali výkon. Mají hodně úkoly orientované do zevního světa. Musí počítat, vnímat, fungovat, odpovídat jo, na otázky učitele. Už tam je to dítě hodně jako vedený k tomu sympatiku. Navíc, když mu ještě po škole hodně dáváme koníčky, protože samozřejmě, že ho chceme rozvíjet. A problém je v tom, že hodně z nás je potom šoupnutých permanentně do toho sympatiku a neumíme se vrátit do toho klidu. Uh, už je vyloženě proskoumaný, zdokumentovaný a ověřený, že z toho jsou vyloženě fyzické problémy, jako třeba žlučníkové kameny, protože když jste hodně v sympatiku a máte útěk nebo útok, tak se to trávení zastavuje, stáhnou se tam žlučovody. Jo? A neproudí ta žluč do toho žlučníku tak, jak má. A když potom nedojde k tomu uvolnění a ten sympatikus je pořád aktivní, tak se tam ta žluč vlastně hromadí a můžou vzniknout žlučové kameny. Takže i tenhle ten přesah to má. A pro nás je teď obrovsky důležité to, co to znamená pro naše vnitřní prožívání a pro to milování. A já to tam konečně teďka překlapnu. Když jsem byla jako malá, schopná takhle krásně prožívat ty Vánoce. Tak jeden z těch pohledů, které mi to ukazuje, je to, že jsem byla schopná zcela přirozeně a automaticky se překlapnout vlastně do toho parasympatiku. Protože ve chvíli, kdy chceme prožívat až takové, dejme tomu, posvátné stavy, ve chvíli, kdy chceme být orientovaní dovnitř a mít krásné prožitky, tak je ten parasympatikus pro nás hrozně důležitý. Já si myslím, že tenkrát jsem dospěla do věku, kdy už jsem se do něj nebyla moc schopná dostat, že jsem byla velmi akční dítě. A myslím si, že tohle je vlastně obrovsky důležitý i pro tu oblast milování. Protože při milování je důležitý, aby jsme se uklidnili, aby jsme se přepli zpátky dovnitř do sebe aby jsme byli schopni vlastně filtrovat, co se v nás děje a naplno si to užít, aby nás nic nerušilo. To je ten parasympatikus. A pak je tam taky obrovsky důležitá ta složka toho, že pouze když máte dobře nastartovaný, i když to je vlastně takový slovo, který jde proti tomu, když máte dobře jakoby aktivovaný, když vám funguje ten parasympatikus, tak se vám prokrví pohlavní orgány. Takže je to důležité pro muže, hlediska erekce, ale je to velmi důležité i pro ženy, kvůli tomu, aby vlastně tam byly prokrvené a aby tam všechno fungovalo tak jak má a aby ten nervový systém, tím, že se přepne do parasympatiku, byl schopný přenášet ty vzruchy, které má a ty podněty, které se tam dole dějí až do našeho mozku, aby jsme se to užili. Takže je tam kombinace té biologie i té vlastně jakoby neurologické psychologie, kdyby jsme to takhle mohli nazvat, které jsou pro nás velmi, ale velmi zásadní. Protože buďme úplně upřímní, pokud má někdo problém se sexem, tak jde v první linii hledat techniky. Podívá se na tantru, podívá se, já nevím, na nějaké návody na internetu, chce vědět, kam má líp šáhnout, co má líp udělat, co má udělat jinak, možná jak se u toho jinak tvářit. Ale málo kdo tuší, že by se všechno změnilo už jenom v tu chvíli, kdyby si přepnul nervový systém. Protože obrovské kouzlo toho nervového systému je v tom, že on přesně ví, co má dělat. Je to úplně stejné jako u porodu. Vy potřebujete přimilování, jenom přepnout svůj nervový systém někam jinam. A najednou se dějí věci, které jako čtete v té tantře, o kterých se dovídáte, že byste je měli dělat, ale vy je najednou děláte automaticky. Já přemýšlím, kam až mám zajít, abych se z fyzioterapeutky nepřeklapla do nějakého jiného oboru, což úplně nechci. Ale věřte tomu, že jak třeba při porodu, tak při milování a při všech těchto eh, primárních biologických úkonech, je nervový systém obrovsky důležitý a že on přesně ví, co má dělat, přesně ví, kudy vás takzvaně nastartovat a jak si vás vším provést. Takže pro mě je tohleto úplná zkratka, jak vám ukázat, kudy prohloubit milování a kudy se otevřít tomu prožitku, jak na tělesné, tak duševní úrovni. A zároveň vím, že to jako není jenom zkratka, ale že to je něco, co stojí ještě před těmi technikami, Můžete dělat techniky, jaké chcete, když ale nepřeladíte svůj nervový systém, je otázka, jak zaberou. Jo? Ten nervový systém je základ, ten stojí za tím vším a dělá tomu podklad. Takže teď se podíváme na nějaké už velmi praktické a jednoduché typy, jak ten nervový systém z toho sympatiku přeladit do parasympatiku a jak se na to milování krásně připravit. Tak jdeme na to. Tak, teď se společně podíváme na šest takových základních bodů. Já budu občas koukat tady do mého chytrého papírku, abych na něco nezapomněla. A ukážeme si, jak jednoduché to vlastně je. První, co vám s přeladěním do parasympatiku velmi pomůže, je dobře zvolená hudba. Váš mozek funguje opravdu jako celek. A hudba ho umí úplně skvěle přeladit do stavu, který si přejeme. Všichni to znáte, že když třeba jdete běhat nebo cvičit, tak potřebujete rychlou hudbu, která vám hodně pomůže k té stimulaci. Při tom milování a naladění se do parasympatiku je to přesně naopak. Vyberte si hudbu, která vás uklidní, která vám bude příjemná. Můžete si jako by vyloženě vzpomenout na nějakého in interpreta, kterého když slyšíte, tak se rovnou sami do té intimity hodíte. Já takhle mám třeba ráda George Michaela, který na mě funguje úplně nádherně, ráda na něj tančím a úplně si plynu na nějaké smyslnosti už jenom tím, že ho slyším. V vašem mozku jsou opravdu velké programy, které spolu souvisí a ta hudba je umí nádherně nastartovat. Jo? My to hodně používáme třeba i v joze, kdy vyloženě v učím ty své studenty, Puste si k tomu tu hudbu, protože ona vám dá podklad, na kterém se ten váš nervový systém i hned přeladí. Vy se i hned uklidníte, zacentrujete a budete velmi rychle v tom vědomém bdělém a zároveň jakoby zvnitřněném stavu. Takže si vyberte hudbu, kterou máte rádi a puste si ji. Za mlada jsme to tak dělali všichni automaticky, postupem času na takzvanou romantiku zapomínáme a teď se k ní vracíme, protože zjišťujeme, že má svoje místo. Hudba je jedním ze základních stavebních kamenů, na kterých romantika stojí. Teď už víte, že to má nejenom nějaký takzvaný romantický obsah, ale i neurologický podklad. Ta hudba vás opravdu uklidní zvnitřní a dá vám nádhernou bázi, na které spolu můžete začít plout. Druhý velmi důležitý bod je tlumené světlo. Jakmile máte někde ostré, velmi ostré a silné osvětlení, tak to automaticky startuje sympatikus, protože ten lovek, ten pračlověk většinou lovil a nebo utíkal za dne. V noci byl schovaný. A my to tak máme v sobě do dneška. Ve tmě hledáme jakoby bezpečí. Jo? Ve tmě jsme se dřív rozmnožovali. Ve tmě probíhaly a v bezpečných ukrytech. Takové ty intimní procesy, na které je potřeba klid. Takže na to pamatujte. Zhasněte ostrý světla. Dopřejte si svíčky, dopřejte si tlumené lampičky. Skvělý jsou takové ty lampičky, kde jde postupně tlumit osvětlení. Natestujte si to a nebojte se dopřát si i zvuk. Existují dneska takové praskající svíčky, které vyloženě napodobují krb. Je to pecka. Já vám sem dolů dám ještě odkaz na YouTube, kde jde vyloženě spustit jako, jako že se na té obrazovce toho počítače nebo té televize ukáže, jako kdyby hořel krp. Vytváří to nádhernou uh, intimní atmosféru. To hoření toho krbu vás i hned přetáhne někam jinam a jde to skvěle použijte, je to docela i sranda. Můžete si to pustit nejenom přimilování, ale třeba i při čtení knížky a uvidíte, co to s vámi udělá. Třetí bod, který vám velmi s tímhletím přeladěním pomůže, je uh, dobře zvolená vůně. Vůně, jakoby by čichové věmy. Jsou něco, na co náš nervový systém reaguje velmi intenzivně, protože po celou dobu našeho vývoje byly čichové věmy pro nás opravdu hodně důležité. Rozlišovali jsme podle nich, co můžeme, co nemůžeme jíst, co už je skažené, co není. Všichni víme, že podle toho biologicky rozlišujeme, jestli je pro nás partner vhodný nebo není. Ten mozek je s tím opravdu velmi úzce spjat. Takže se toho vůbec nebojte a vyberte si nějakou vůni, která ve vás vyvolává příjemnou intimní atmosféru. Nobilis Thylia má třeba i vyloženě jako aromaterapeutickou směs, která je nazvaná tantra a je určená pro tyhle ty intimní chvíle. Můžete ji zkusit, ovonit, jestli vám sedne nebo nesedne. Každopádně se nebojte vybrat si nějakou svojí a konkrétní, protože... Každý jsme jiný, každý potřebujeme něco jiného a ten váš mozek vám velmi jasně řekne, co je pro něj v tu chvíli ta ideální vůně jenom tím, že si přičichnete. Voní, nevoní, chci, nechci. Použijte to, vyzkoušejte. Čtvrtý bod je podle mě absolutně zásadní a je hodně důležité ho zmínit pro rodiče. Pokud se chcete pomilovat se svým partnerem, je důležité, abyste byli zvnitřnění a abyste byli opravdu u sebe a potřebujete k tomu e, cítit se bezpečně. Jakmile hrozí, že vstoupí dítě do pokoje, nebo že někdo zaťuká, nebo co já vím, budete vyrušení, tak se tyhle ty parasympatické procesy daleko hůře spouštějí a nemají moc jakoby, možnost rozvinout se naplno. Takže já vám doporučuji, pokud žijete s dětmi, tak klidně i v noci se nebojte zamknout si dveře. Uvidíte, že taková maličkost, jako to, že otočíte klíčem v zámku, úplně během pár vteřin promění to, jak se v tom cítíte a že vám tam dá takovou základní bariéru, kdy víte, to dítě se tam nedostane a opravdu se v tom daleko líp uvolníte. Není to maličkost, je to hrozně důležitý. Zároveň pořád víte, že to dítě je v pořádku. Jste probuzený, jste vědomí, nemusíte se o to dítě bát. Jo? Kdyby náhodou to ve vás někom spoj, jakoby spustilo ty nervy a ten stres, že se o to dítě bojíte, tak ty dveře jako radši nechte otevřený. Je důležitý, aby to bylo pro vás bezpečný, abyste se v tom cítili v pořádku. Jemně s tímhle tématem taky souvisí teplo v místnosti, abyste se uvolnili a abyste se mohli úplně rozprostřít do prožitku, tak k tomu pocitu bezpečí patří i teplo. Fakt se nebojte zatopit si, pokud si už pustíte ten krp na ten YouTube, tak klidně i otevřete topení, ať vám to pořádně prokouří tu místnost, a je vám tam hezky. A Uvidíte, že to zase velmi výrazně ovlivňuje to vaše naladění. Protože jakmile je vám zima, tak uh, ta biologická reakce toho těla je, že zima není bezpečná a vlastně to ve vás vyvolává nějaký jemný podprahový informace o tom, že se budete muset o něco postarat. Budu muset uh, vyhřát tu místnost, budu se muset postarat o děti, jo. Chlad vyvolává opravdu jemný stresový podněty, který vám tam můžou bránit v tom prožitku. Takže zatopte, postarejte se o sebe, ať je vám opravdu příjemně. Když si chcete užít nějaký speciální techniky, ono to pod dekou úplně nejde, já se až téměř červenám, když o tom mluvím, většinou to jde jenom tak v prostoru, takže si dopřejte tu vyhřátou místnost. Tak. A teď vám chci říct předposlední věc. Pokud by se náhodou stalo, že si dopřejete všechny tyhle ty věci a třeba je skvělá i masáž, která vás opravdu hodně uvolní a hodně přepne do toho prožitku a krásně necháte ten parasympatikus rozvinout. Tak pokud se stane, že vy to všechno skloubíte, dáte si tu péči, zapnete hudbu, stlumíte světla, zapnete svíčky, já zapálíte svíčky, provoníte pokojce a vím všechno tohle to spojíte a stane se, že začnete být e, místo intimní nálady velmi unavení a bude se vám chtít opravdu velmi jako, usnout, tak se toho vůbec nelekněte a upřímně řečeno, dopřejte si to. Pro některé lidi to může být tak trošku šok, ale je to vlastně úplně přirozený a je to e, velmi správně. Nas, u nás to učili už na vysoké škole. Že když se náhodou stane, že někdo v meditaci usne, tak ho máme nechat spát, protože stává se, že lidi jsou vlastně permanentně v tom sympatiku. Představte si, že tam furt na podprahový úrovni probíhá nějaký stres. To tělo vlastně furt nemůže dobře trávit, nemůže dobře re regenerovat, ani ten mozek si nemůže obnovovat svoje přirozené procesy, protože prostě nemá na to ten klid. A když ten člověk takhle pořád vlastně je v tomhle permanentním napětí a vy ho pak najednou něčím uklidníte. Může se stát, že ho namasírujete nebo že právě připravíte takovou atmosféru. Ten člověk se tam přepne do toho parasympatiku, tak ten mozek najednou zjistí i to tělo, já můžu teď si to můžu dovolit. A dojde tam k takový úplný stopce, kdy ten člověk fakt jako natvrdo usne, protože se konečně přeladil. A ty vnitřní, hojivý, regenerační a doplňující procesy potom začnou jet naplno. Takže se to může stát. My máme v akupunktuře dokonce jeden bod, který se jako zásadně píchá všem manažerům a všem podnikatelům a všem přetíženým lidem. Jakmile přijdou už při první terapii, se jim píchne. A... Máme okolo toho takové historky, jak je to vtipný, že ty lidi téměř i hned usnou. Jo? Protože my jim jakoby díky tomu bodu pomůžeme uklidnit a stáhnout se, a oni i hned zareagují tím, že upadnou do hlubokého spánku. Takže kdyby se vám to náhodou stalo při tom milování, že si připravíte veškerou tu nádhernou atmosféru a potom místo toho usnete, tak nebuďte zklamaní užijte si to, udělejte to víckrát, ono se to tělo doprohojí, hrozně vám to jako vnitřně pomůže a pak přijde to milování. Ale nechte nejdřív dohojit to tělo a vůbec se toho nebojte. Tak a poslední věc, kterou vám uh, k tomu chci říct, je to, abyste si všímali, že to jde postupně. Ono to většinou nejde tak, že ten nervový systém je v tom sympatiku a takhle tam prostě lítají ty stresy, a že zapálíte svíčky a on se jako hned ten nervový systém uklidní. Většinou to chce čas a má to svůj vývoj. Takže na to pamatujte, že ty prožitky se vám budou prohlubovat postupně. Budete, když se sebou nějakým způsobem začnete pracovat, a začnete svůj nervový systém uklidňovat, tak to nebudete vnímat jen v tom milování, ale v celém vašem životě. Změní se to, jak prožíváte chvíle s dětma. Vrátí se vám takový ty posvátní prožitky, ať už je to v období Vánoc, kdy to prostě budete vnímat úplně jinak. A nebo budete sedět na břehu rybníka, budete se koukat na tu krajinu a nebudete moc uvěřit, jak je nádherná a jak hluboce k vám promlouvá. Chce to čas? Dopřejte si to, Důležitý je pro mě říct vám, že přeladění do tohohle parasympatiku, k tomu přeladění je ideální doba podzimu a zimy, kdy vlastně i v té přírodě k tomu přirozeně dochází. Takže pokud se rozhodnete pracovat na tom dlouhodobě, abyste si prohloubili nějaký životní prožitky, aby i vztahy s lidma ve vaší blízkosti dostaly na té hloubce a měkosti, Nechte to nasednout na podzim, nechte to nasednout na zimu, užijte si to a dejte tomu čas. Skvělá je na to třeba yoga. Můžete si u mě stáhnout aktivní ruku a potom vstoupit do jogy pro okamžité uvolnění. Časem můžete třeba vstoupit i do yoga restartu, protože ta yoga vás tam opravdu krásně provede, ten nervový systém prohojí. A vy už teď máte další pojítko k tomu, co ta yoga umí na té vlastně neurologické Úrovni a jak to ta joga s váma dělá. Tím, že tam jdete do prožitku, do pomalého cvičení, tak se přelaďujete do parasympatiku a změní to obrovské množství věcí ve vašem životě. Můžete se taky podívat, a teď nevím, jak se to čte, píše se to, tuším, hyge, já vám to sem vygooglím a najdu to. Tuším, že se to čte IGE. V severských zemích mají takové specifikum pro vytváření svých interiérů budujou si tam takový, zcela záměrně, vědomě si tam budují jakoby takový krásný místa, tam, kde žijí, mají to ale i třeba v restauracích, mají to i v knihovnách, mají to všude, takový jakoby pelíšky, kde je člověku velmi příjemně a kde je mu hezky. Udělejte si takové pelíšky doma, Myslete na to, že ta celková atmosféra v bytě má na ten nervový systém velký vliv a kromě jogy můžete i tohleto použít k vašemu dlouhodobému, k vaší dlouhodobé péči o ten nervový systém. Nemáme žít furtěnou jenom v sympatiku a být aktivní, potřebujeme také odpočívat, aby jsme byli zdraví, aby naše tělo regenerovalo, aby naše vztahy a prožitky byly hluboké, krásné a naplněné. Tak na to pamatujte, a nemusíte to dělat jenom v té chvilce, když se chcete pomilovat. Můžete to udělat i ve chvíli, kdy si třeba v zimě chcete zalézt do teplého pelíšku a přečíst si hezkou knížku. Teď už víte, jak široké a dalekosáhlé účinky to bude mít na váš život i na vaše tělo. A já věřím, že si to užijete. Tak vám přeju krásný zbytek zimy. A teďka ten kousíček ledna a únor můžeme ještě použít k tomu, aby jsme si tohleto užili. Mějte se.